Kamera. Vysoký a přesný kop Martina Cimpricha. No a to už je hodně, hodně špatné. Vůbec Simon Perrot. Chvíli to trvalo, než asistenti rozhodčího zvedli praporky. Pozice přímo proti háčku je zrádná pro kopáče. Skvěle. Další tři body. Cimprich proměňuje i druhý kop. Velmi hezká akce, hodně nebezpečná, Švýcaři pokládají pětku. A navíc Simon Perrot znovu proměňuje svůj kop. Důležitá chvíle, řekl bych možná i pro vývoj celého zápasu. Český tým má převahu počtu hráčů a teď i pokládá pětku a přímo pod háčko. Cimprich bez problémů proměňuje následný trestní kop. Spadnou do brankoviště. Faktor je tam. Pokládá pětku, fantazie. A je tam. Bravo, Cimprich skvěle. Snad ne až do brankoviště, teď už upadli na zem a je to tam. Míč přiklepli. Bohužel bylo to těsné, ale míč napasoval. Zkušený Perrot čistě proměňuje. Řácký. Tak to je velká šance a bude to pětka, ano, skvěle. Takhle Cimprich má na kopačce vyrovnání, ale ne, ale tenhle kop určitě není proč vyčítat. Mimochodem Servette Geneva, švýcarský tým, hraje Federal 1, což je pátá úroveň ve Francii. No a tohle je nádherná solo akce, která bohužel končí pětkou. Krásný kop. A jsou i dobře srovnaní k dalšímu ataku brankoviště a pětku pokládá, jestli jsem dobře viděl, se sedmičkou Nicolas Mustis. Ten druhý poločas vyzněl jednoznačně pro Švýcary.